Jsem unaven z českých cest. Jsem unaven z řidičů, kteří po nich jezdí. Pokud mám na silnicích výmol, to chápu. To se dá opravit. Dá se tam smutný smajlík, musíme to opravit. Stoupnou si tam muži, opřou se o lopaty a opravují. Abych jim nekřivdil, někdy tam ani nestojí. Každopádně nakonec se to opraví a může se jezdit. Bohužel výmoly mozků některých řidičů opravit nelze. Proč? Když jedu po dálnici 130 km rychlostí, což je mimochodem maximální povolená rychlost, a předjíždím kamion, tak jak je možné, že za mnou najednou objeví auto, čumák má zaražen do silnice o to, jak brutálně brzdí, a blikáním a troubením mi dává najevo, že jsem blb, vůl, že zdržuju silniční provoz a že tam nemám co dělat. A mám teda dělat co? Mám ten kamion přeskočit? Mám ho podjet? Nebo se mám snad zabít? A tak přidávám na 140 km hodině a stresován touto rychlostí předjíždím daný kamion, abych byl svědkem toho, jak borec za mnou podřadí v té rychlosti na čtvrtý rychlostní stupeň, z místa se odrazí na 180 a ještě když mě míjí, tak mě ukazuje, jaký jsem kretén. A tak s pocitem kreténa usedám večer k televizi, přemýšlejíc, zda mám nebo nemám vrátit řidičský průkaz. A v televizi se dozvídám, že se zvažuje, že v pátek nebudou jezdit kamiony. Proč ne? Načež druhá strana kontruje, že v pátek kamiony, pokud nebudou jezdit, tak se všechno zdraží, stoupne nezaměstnanost a ohrozí se světový mír. A tak přicházejí s názorem, v pátek jezdit budem, ale nebudem předjíždět. A tak si říkám, že nejen řidič na dálnici, ale už i v televizi si o mě myslí, že jsem úplný kretén. Už to vidím, jak se sem řítí nějaký Maďar s plně naloženým kamionem, neznajíc pátečních zákonů. A v 90-kilometrové rychlosti bude předjíždět druhý s plně naložený kamion, který pojede pouze 80. A bude ho předjíždět hodinu. A bude ho předjíždět 2 hodiny. A bude ho předjíždět 3 hodiny. Až to ten řidič za ním psychicky nevydrží. Zapne si tempomat. Zavře oči. A narve to do první jízdy. Všichni se pak večer v televizi dozvíme, nejdřív to, že pan Novák našel takovouhle houbu. Že malá Anička musela doma chodit oblečená, protože vypli topení. A potom se možná dozvíme, že jsou to opět řidiči osobních aut, kdo způsobují dopravní nehody. 180. Pánové, řekněme si to otevřeně, jsme to my, kdo způsobují na silnicích to, co se děje. A pokud chceme změnit českého řidiče, zasáhneme jeho ego. A tak se pojďme dohodnout, jak jsme tady. Složme se, kupme billboard na dálnici, přelepme ho černou barvou a na to bílým písmem napišme: jedeš víc jak 130, tak jsi debil. Děkuji.